propustnout, že jo? A v tu chvíli se vytváří hlízy, což je třeba kedlina. Co umožňuje listy rostlině, co jsme měli roste na 100%? Dýchání a fotosyntézu. Podle jakých znak Co děláte? Jste tvrdí. Takže to ty klepičkou, jo? na sobě má bílý si podle jakých znaků rozdělujeme listy do skupin? To se, dané. Já si první. Na postavení, okraje a tvar. Nikde jsme neměli barvu stromku nebo barvu ani délku. Žilnatinu rozdělujeme na souběžnou a síťnatou. Čepel jsem vám na tabuli napsala a pak byl řapí.